Jo. Takový jeden normální, naprosto přijatelný, přirozený způsob žití a bytí. Ale to je on. Michel Chivon, umělec a opravdu přítel na pravém místě. To je ten nejnovější obraz od mistra, od umělce. Pracoval s podněty a pocity, vnímal a vyhodnocoval, než se rozhodl to plátno natáhnout. Kristi, servus. Lukas, jo. Tady jsou lidi aktivní, ty vole, v 50 letech, které vypadají úplně jinak. V říjnu slaví, hele, puby, děda tady odsaď, ty vole, bývalý hasič, šéf, ty vole, sboru, 100 let, vole, ten rok. V Alpách je každý den tak obohacující, tak nádherný. Nemám zájem, vole, se projít po ničem jiném, než po dráze přímo. Tady pojď, tady, už se projdu. Tečnou moje potoky, ty vole. A pecka. Aval! To je jeho, to je jeho, to je jeho. Normální den prostě. Ja, Wahnsinn, das ist ein Schwarm. Bah. Ten český výraz, vole, roztopený, prosím, zůstaň. Roztopený sníh. Víš, takový ten, jak se tomu řekne? No, když tak napište mi to do komentářů. Ale tu se tomu říká v dialektu gáč. Takzvaný echte gáč. A už se blížíme. No jo, Tempelhofer. Ale jak krásně se to proměnilo, tady to prostředí. Pracujeme, trochu si, vole, užijeme tady. Za chvilku se ozvu. Takže je čas přímo na to, aby toto fungovalo. Hele, toto je ten nejhezčí sál, jo? Toto je ten nejhezčí sál, Ausblick. Hele, svatby, semináře s krásným proskleným, vole, výhledem. Brutální. A to právě bylo něco, na co sadil vlastně Lukas, šéf. Jo, a to je změna prostě. Já tam mám vzadu robota, takže ho jdu vypnout. Tady ho mám zapojeného. To už jsem si přitáhl tady, vole, na kraj. Otevřu si bazínek. Tady, no. Tak. Přihlasím se jako vytáhnu filtr, vole. No, je to čistější, je? No, všechno hotové už. Nějaký rande. A s tím se nedá nic dělat. Když si šiba zalehne, ty na ruce svaly, vole, rameno, celá ruka mi usínala, hele, pak mi zjistili, že to je od 5. mezi 5. a 6. obratlem, tyjo něco, tak jsem tam tež chodil 2 měsíce. A kdo to je? Je to Rande? Je to Linda? Wie sie přišla? Danke, dass du gekommen bist. Nein, ich war. Hast. Ja. Ja. Er mag mich nicht. Ja, er mag die. Hast du nicht gesehen? Aber das macht so. Schade, Ort. Ich gehe weg.
Ach, schön, oder? Ich mag das, diese Berge. Wo ist meine? Das fällt mir. Du bist hier. Nein, mit ihm. Ah, ich. Mit ihm. Als ich gekommen bin, spazieren. Ja, warum hast du Kundigung gegeben? Wieso, weißt du? Ja, sag ich dir. Hallo, ist die Linda. Ja, deze Linda, deze Erik. No. No, a vůbec se mi to neříkala ještě, jo. Já jsem původně to, co mi sdělila Linda, tyjo, unáhleně já jsem to nevnímal prostě tak, jako posléze, jako postupem času, když jsme byli spolu. Vlastně mi vysvětlila nepřímo, ale tím tichem mi vysvětlila to, že prostě na ní dolehl smutek z toho, že vlastně v jejím životě ona, jak byla mladá, 18 let, tak jezdila na snowboardu a strašně ráda, hele. Strašně ráda, je to aktivní ženská, tyjo. Byla v mládí strašně aktivní, tyjo, šťastná, veselá, tyjo, ale topka, prostě číslo 1, holka číslo 1. A potom se to změnilo všechno, potom po úraze lékaři nedoporučil další sport, protože při dalším, a jakože by to povolilo, při dalším zranění by už to nemuselo dopadnout tak dobře, jak teď, jakože prostě další zranění by ji asi připravilo o vazivo prostě na noze a jakože ten smutek, to je první část, těžká v jejím životě opustit, prostě nebýt už aktivní, taková prostě to, co máš v těle, hele, tam, kde se vlastně najdeš, poznáš, jako no a teď jí zemřel pes, tyjo, po 14 letech, černý labrador, tyjo, krásný. Pouštěla mi video, já se na to prvně odmítl dívat, ale prostě nedá ti to, sám mám psa, nedá ti to, najednou cítíš prostě ty emoce, jo, najednou už cítíš úplně všechno, najednou ti dochází úplně všechno vlastně, i tu souvislost s tou výpovědí, prostě už to dopadlo to na ní prostě a nechce se dál nějak přetvařovat, hele, chce být sama. Nějak se to v tom jejím životě takhle všechno sehrálo, že najednou jsem cítil opravdovou hele Lindu vedle sebe, jo. Takovou jako prostě to jsou situace, kdy se cestuješ časem prostě. Najednou vidíš prostě mladou 18letou šťastnou a teď ti to dochází, co všechno prostě těžkého musela v životě a zvládla to, jo. Ale to úmrtí psa tež se mě to férově, tež se mě to tež prostě já kurva nemám slov, ne. Strašně krásné, ale i smutné video zároveň, prostě jak vlastně do poslední minuty, do posledního okamžiku je s tím psem a hladí ho, češe ho, tyjo. Došlo mi vlastně, že chce být sama teď. A jo, takové prostě jsou ty dny v životě. To prostě přichází a my se s tím musíme naučit žít. A podle mě ona udělala dobrou volbu. Je to její rozhodnutí.